No, tak hlavně asi rozhodl ten první 7 minut, začátek, no, tak tam to byl lepší, hodně jsem kazal za začátku, nedostal jsem se moc do tempa. Druhý set už to vypadalo lepší, no, měl jsem nějaký šance, bohužel jsem to neproměnil. Čemu přepisujete ten nepovedený první set? Jo, nevím, no, docela trošku foukalo, tak jsem tu zkazil jsem pár úderů. Na servisu jsem jakoby moc dobře, on neudělal skoro chybu, no, tak asi tak nějak, no. Rozhodil vás třeba ten úplný začátek toho zápasu a potom už jste se nedokázal nějak dostat víc do toho utkání? To si asi nemyslím, že druhý set jsem vedl takový 5-3. Tam jsem měl dost šancí, takže myslím, že jenom ten první set, od druhého setu už jsem se jako připadal lepší. Říkal jste si, že musíte něco změnit a po případě co? Určitě no, říkal jsem si, že nesmím určitě dělat tolik chyb, nevinucený, jak jsem dělal na začátku zápasu, no. Hrát s ním trošku výměny a když to jde, tak to zrychlit, no. Jak jste říkal, ve druhém setu jste vedl 5-3, bohužel jste nedokázal dotáhnout ten set do vítězného konce. Jak jste to tam viděl, jaké situace tam byly? Tam bylo 5-3, hlavně na returnu jsem měl tam ten game na tom servisu, potom 5-4 už nebylo moc šancí na odstavu 5-3. Jsem měl vlastně 30 nul, myslím ještě na jeho servisu, nebo tak nějak to bylo, takový lehčí míče jsem zkazil, no, tak tam ten game byl asi rozhodující v tom druhém setu. Pak jste vlastně prohrál 4 gamy v řadě. Soupeř hrál dobře nebo naopak vy jste třeba znervózněl? No, já jsem spíš znervózněl, tam jsem potom, no, tam to už nějak hlavou jsem to nezvládl. Kdybyste nějak mohl ten zápas hodnotit, asi nepovedený, ale nějak ten svůj výkon, najdete tam nějaká pozitiva nebo naopak negativa? To je pozitiva, tak asi ten druhý set, že vlastně jsem s tím hrál jakoby vyrovnaný set s hráčem, který 250, tak to asi pozitivum, jinak nevím, no, nic. A teď jaký bude váš další tenisový program? Teď, příští týden já mám nějakou ligu, asi rakouskou, příští týden a potom neděli francouzskou ligu, takže teďka ligy, no.